William Wallace, skotský národní hrdina známý z hollywoodského velkofilmu Statečné srdce s Melem Gibsonem. Jaký byl doopravdy? Jednalo se skutečně především o bojovníka za svobodu nebo spíš o nelítostného vraha tisíců nevinných lidí? Nečernobílý příběh z přelomu 13. a 14. století můžete vidět už tento čtvrtek na platformě Hero Hero. Předměstí Los Angeles Brentwood, pozdní večer 4. srpna 1962. V domě na Fifth Helena Drive 12305 právě otikávají poslední vteřiny života Marilyn Monroe, herečky, zpěvačky, celebrity a dost možná největšího sexuálního idolu, jaký kdy svět poznal. Vyšetřování bude sice uzavřeno o 3 týdny později s tím, že se jednalo o sebevraždu, ale pochybnosti zůstávají dodnes. Mnoho lidí je přesvědčeno, že ve skutečnosti byla zavražděna. Že podivuhodný životní příběh, připomínající divokou jízdu na horské dráze, byl násilně ukončen v okamžiku, kdy Marilyn skřížila cestu mocným tohoto světa. Holčička s vlastním jménem Norma Jean Mortensen se narodila 1. června 1926 v Los Angeles do zoufalých poměrů. Otce nikdy neviděla, matka měla existenční problémy a navíc trpěla psychickými poruchami, takže malá Norma trávila dětství u příbuzných, sirotčinci a u pěstounů. V 16 se vdala za kluka ze sousedství Jima Daffertyho, jen aby nemusela zpátky do sirotčince. Píše se ale rok 1942, druhá světová válka je v plném proudu, Jim musí narukovat a ona jde pracovat do fabriky vyrábějící vybavení pro armádu. Když sem přijde fotograf David Conover udělat pár fotek, pohledne, tehdy ještě brunetky, si všimne a nafotí je při práci. Pak je doporučí kolegovi, který s ní udělá tyto snímky. Rázem dostává další nabídky, ještě jako teenagerka fotí první snímky na titulní strany časopisů. Ale chce víc. Touží udělat kariéru u filmu. Když se Jim vrátí z války, rozvedou se. Ona si změní jméno na Marilyn Monroe, obchází castingy filmových společností, dostává první menší role. Zlom přichází v roce 1950 s rolí ve velkofilmu Asfaltová džungle a první smlouvou na $75 týdně od společnosti 20th Century Fox. Najednou jde z natáčení do natáčení. Objevuje se i na plakátech a netuší, že ty nejdůležitější snímky její kariéry byly nafoceny už před rokem. V roce 1949 totiž Marilyn pózovala pro kalendář aktu a v roce 1952 se tyto snímky dostanou na veřejnost. Filmové studio to pobouří, stejně jako konzervativní část veřejnosti. Jí to však přinese obrovskou popularitu a pozici sexuálního symbolu. V roce 1953 pak tyto snímky otiskne historicky první číslo časopisu Playboy s Marilyn na obálce. Ještě předtím, v roce 1952, se Marilyn seznámila s největší sportovní hvězdou té doby, baseballistou Joe DiMaggio. Pro Spojené státy představovali ideální pár, sportovní ikona a zbožňovaná herečka. Dvě zlaté děti Ameriky. Vzali se na začátku roku 54. Marilyn už v té době měla na kontě svou první nominaci na Zlatý glóbus za film Pánové mají radši blondýnky. Po svatbě odjedou novomanželé do Japonska a Koreje. Zejména v Koreji, kde Marilyn vystupuje pro americké vojáky, je žárlivý Joe zaskočený tím, jak je jeho žena adorována. Představoval by si ji doma, tak jak to v konzervativních rodinách chodí. Místo toho ji obletují celé zástupy mužů. Říká se, že posledním hřebíčkem do rakve byl film Slaměný vdovec a dnes už ikonická scéna s šaty nad zvednutými větrákem. Na Joe to prostě bylo moc. Po necelých 9 měsících se s Marilyn rozvedl, ale znovu už se neoženil a jak uvidíme dál, nikdy ji nepřestal milovat. V
Jsme v polovině 50. let a Marilyn začíná svůj osobní boj s okolním světem, který potrvá až do její tragické smrti. Dobře si uvědomuje, že dostává pořád stejné role, v zásadě samé krásné, ale hloupoučké blondýnky, a že její smlouva se studiem 20th Century Fox je nestoudná. Její povinnosti i peníze, které díky její popularitě studio vydělává, jsou obrovské a její honoráře oproti tomu zanedbatelné. Chce být respektovaná jako herečka i jako člověk. Bohužel většina lidí v ní vidí pouze sexuální symbol. V roce 55 odjíždí Marilyn do New Yorku. Tady se chce zdokonalit v herectví, a tak studuje vyhlášenou školu Lee Strasberga a jeho ženy Polly. Je to vlastně zábavné. Celonárodní ikona chodí do kurzů s hereckými nováčky, kteří nemohou uvěřit svým očím. V New Yorku se také seznámí s úspěšným dramatikem Arthurem Millerem. Na první pohled tvoří nesourodý pár. On o 7 let starší intelektuál a introvert, ona celonárodní celebrita. Ale Marilyn k Arturovi vzhlíží a chce s ním mít děti. Už jí je konec konců 30 let. Vezmou se v roce 56, Miller kvůli ní opustí ženu s 12-letou dcerou a 9-letým synem. V dalších 3 letech natočí Marilyn jen 2 filmy, ale za ten první, Autobusová zastávka, se konečně dočká pozitivní kritiky. Ten druhý, Princ a tanečnice, natáčí v Londýně. Poprvé a naposledy ve vlastní produkci, což je v té době zcela mimořádný počin. V osobním životě štěstí nemá. Dvakrát čekají s manželem dítě, ale pokaždé potratí. Navíc začínají nabývat na síle její psychické problémy. Už není jen náladová a přecitlivělá. Trpí nespavostí, stává se závislá na prášcích, nedaří se jí zapamatovat si text, je katastrofálně nedochvilná. Natáčení s ní se stávají pro štáb i kolegy noční můrou. Přesto právě v téhle době a atmosféře natočí svůj nejznámější film. Komedie Někdo to rád horké se stane celosvětovým trhákem a ona za svou roli zpěvačky Sugar získá Zlatý globus. Jakoby všeho ostatního trápení nebylo dost, také manželství s Arthurem Millerem spěje ke konci. Marilyn za ním neochvějně stála, když byl jako mnozí jiní obviněn, že je komunistickým agentem. Teď mu má za zlé, že on se za ní na veřejnosti staví mnohem méně a že ve filmu Mustangové, jehož scénář měl Miller psát hlavně pro ni, se jí její postava nakonec nelíbí. Miller ji zas může po právu vyčítat avantýru, kterou si prožila s francouzským hercem Yvesem Montanem při natáčení svého předchozího filmu. Všechno tohle povede v roce 61 k rozvodu. Mustangové budou posledním filmem, který Marilyn dokončí. Natáčení s ní je příšerné, štáb, včetně jejího partnera, 60-letého Clarka Gabla, na ní často musí celé hodiny čekat, film navíc není úspěšný. Samotná Marilyn je zdrcená, prohlubují se její psychické problémy, dokonce ji umístí na uzavřené oddělení psychiatrické kliniky, odkud se dostane až na zásah svého bývalého muže Joe DiMaggio. Svůj poslední film Něco musí prasknout po mnoha rozporech a skandálních situacích nedotočí, studio s ní rozváže smlouvu. Nic z toho však veřejnost, uchvácena jejími novými nahými snímky, které ji opět dostanou na titulní strany časopisů, netuší. Tím spíš, že o Marilyn se stále častěji hovoří ve spojitosti s těmi úplně nejvyššími kruhy. Prezidentem Johnem Kennedym a jeho bratrem Robertem, který vykonává úřad ministra spravedlnosti. Toto je jediná známá fotografie Marilyn s bratry Kennedyovými. Vznikla v květnu 62 na večírku po oslavě 45. narozenin prezidenta Johna Kennedyho. Marilyn mu tam jako speciální dárek zaspívala. Její oděv i způsob zpěvu mohly jen stěží nevyvolat spekulace o vztahu přesahujícím hranice přátelství. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday. Říkalo se toho hodně. Mluvilo se o milostném poměru nejen s prezidentem, ale i s jeho bratrem Robertem, o Marilyně pocitu, že jí mocní bratři pouze zneužili, o jejím tajném deníku, o rozhodnutí zveřejnit detaily vztahu. Možná si naivně myslela, že by se do ní některý z bratrů Kennedyových s jejich katolickými rodinami mohl opravdu zamilovat. Možná si jen přála důstojnější zacházení.
Každopádně ve chvíli, kdy vznikla tato fotografie, zbývaly Marilyn už jen necelé 3 měsíce života. Ona osudná noc přišla ze 4. na 5. srpna 62. Celé odpoledne strávila Marilyn ve svém domě, po 8. si šla lehnout. Ve 3:30 ráno se prý její hospodyně Eunice Mariová probudila s pocitem, že něco není v pořádku. Pod dveřmi Marilyny na pokoje bylo vidět světlo, ale ona byla zamčená a neodpovídala. Když se hospodyně podívala oknem, uviděla Marilyn bezvládně ležet na posteli. Krátce na to přijeli psychoanalytik a lékař, které přivolala, a někdy ve 3:50 byla potvrzena Marilynina smrt. Jak se později ukázalo, dávka barbiturátů v jejím těle byla tak veliká, že teorie o možném předávkování nešťastnou náhodou byla rychle vyloučena a vyšetřování bylo po 3 týdnech uzavřeno jako sebevražda. Zejména s ohledem na její všeobecně známé psychické problémy. Alternativních teorií je spousta. Mezi nejznámější patří ty, že ji zabili agenti tajných služeb. Ať už na pokyn bratrů Kennedyových, či proto, aby je naopak zdiskreditovali. V poslední době se dokonce objevilo svědectví, že vrahem měl být Robert Kennedy osobně. Pro noviny po celé zemi se smrt Marilyn Monroe stala tématem na titulní strany. Pohřeb se konal 8. srpna a postaral se o něj opět Joe DiMaggio, který prý celou noc před obřadem proplakal v kapli u její rakve. Pohřeb byl soukromý, ale okolí hřbitova lemovaly stovky lidí. Miliony dalších pro mladou a krásnou ženu truchlili. Joe ji pak celých 20 let posílal na hrob 3x týdně rudé růže. O 11 let později napsali Elton John a Bernie Taupin píseň Candle in the Wind, tehdy věnovanou právě Marilyn. Její text obsahuje i následující slova, která úplně přesně vyjadřují to, po čem Marilyn za svého života tolik toužila a co tak málo dostávala. Goodbye, no, Marilyn Monroe.